Takže už máme jídlo, tak takhle tady jdeme na holku. ASMR. Pokud nemáte nějaké jídlo, tak si ho určitě asi přineste. Nějaký snack. Jo. Jestli to nevíte, co je snack, je prostě nějaký jídlo, třeba brambůrky, nebo nějaký ty čokoládový produkty a tak dále. A nebo taky mekáč. A nebo KFC. To je spíš restaurační jídlo. Jo. A Michale, vyjádří se, proč už nenatáčíš na YouTube? Nemám nápady. Ale kluku by rád teda jako počul sandym. To bude konec videa, kdy odběr like a tam je Juda. Judo! Już?